Dobrý večer. Dovolte mi, abych vás přivítala na vyšší Masarykově debatě, tentokrát opět na akademické půdě, na půdě sociálních studií Masarykovy univerzity. U vás docela málo, ale chápeme, že je zkouškové období, tak i tak cítíme, že jste přišli, když máte tolik studijních povinností. Naše dnešní téma bude ekonomické, dnešní teze zní ve světle Panama Papers by měly být zavedeny sankce vůči zemím s daňovým rájem. Největší ekonomická kauza posledních let otevřela, znovu otevřela veřejnou i odbornou debatu, která určitým způsobem i prozkoumává ekonomické a liberální hodnoty a téma transparentnosti. Měly by daňové ráje existovat? A pokud ne, tak jak zabránit úniku peněz z místa, kde byly vydělány? Jak zamezit praní špinavých peněz pomocí tzv. Offshore společností a při jejich ilegálním obchodu? To jsou otázky, na které budeme dneska hledat odpovědi čtveřice našich hostů, které bych vám ráda představila. Na straně pro zavedení sankcí je to Ondřej Kopečný, zástupce ředitele Think Tanku Volpolis. Vedle něj Petra Volcová, ředitelka Centra pro investigativní žurnalistiku. Na straně proti zavedení sankcí je to Petr Balouk, vedoucí katedry financí na ekonomicko-správní fakultě na Masarykově univerzity. A také Jan Skopeček, předseda občanské demokratické strany, středočeské občanské demokratické strany a ekonomický analytik Institutu Václava Klause. Děkujeme, že jste přijali naše pozvání. Teď na úvod ještě několik slov k našemu formátu. Jak předpokládám, že víte, naše debata vychází z oxfordského formátu diskuzního, to znamená, že je soutěžní. Měli jste možnost na začátku hlasovat, vymezit se vůči naší tezi. Tuto možnost dostanete ještě jednou po proběhnutí naší debaty a vyhraje ta strana, která bude teda argumentačně úspěšnější a přesvědčí větší část vás, našich diváků. Co se týče toho formátu, na začátku má každý řečník 5 minut, aby zaujal základní stanovisko vůči tezi, potom bude probíhat naše moderovaná debata a dostanete prostor vy, diváci. Podotýkám, že je důležité, pokud se chcete ptát vašich řečníků, opravdu položit otázku. V tomto formátu není akceptovaná nějaká poznámka nebo dodávání něčeho komentování toho, co bylo řečeno. Takže důležité připomenutí. Na závěr potom bude mít každý řečník 3 minuty na svou závěrečnou řeč. Tolik tedy k tomu, jak bude probíhat dnešní debata. A nyní už bych k pultíku řečnickému pozvala Pavlu Volcovou, první z našich řečníků. Tak dobrý večer. Já jsem rozhodně pro zavedení sankcí, což bude samozřejmě pro mě strašně jednoduchý obhájit. Hlavně po té, co jsem se dozvěděla, co jsem se naučila, nebo co jsem se dočetla v Panama Papers, že ty věci jsou mnohem komplikovanější a nedají se řešit zavedením sankcí. Nicméně si myslím, že sankce by mohly být první krok a vlastně jeden z prvních funkčních kroků, jak vůbec nejenom přitáhnout nějakou pozornost nebo nějakou debatu tady k tomu tématu, k té paralelní ekonomice, která má na svědomí nejen tisíce mrtvých malých černožských dětí, protože samozřejmě všichni afričtí diktátoři využívají offshoreová schémata, využívají vyvádění nejenom daní, ale i státních peněz do soukromých kapes. Včetně toho, že zneužívají vlastně tu mezinárodní humanitární podporu k vlastnímu obohacení opět přes offshoreová schémata. Proto si myslím, že ta otázka se musí znovu otevřít a musí se znovu a víc lidí zajímat o to, jak vůbec tenhle svět funguje a jak ho napravit. To, jak by měly podle mě fungovat sankce, nemá být tak, že státy, ve kterých vlastně offshoreová schémata jsou používána, nebo které umožňují vlastně tam skrývat pravého majitele firem nebo skrývat tam peníze. Myslím si, že není možné, aby firmy, které mají majitele, který je například z Bahám, ze Seychelles, z Cayman, aby se hlásily například do veřejných tendrů. Protože my pak nevíme, jestli právě ten politik, nebo jestli právě ten úřad, který ten veřejný tender za peníze daňových poplatníků vyhlašuje, jestli náhodou on z toho nebude nejvíc profitovat, jestli on nebude vybírat, že tady ta super předražená zakázka zrovna vyhraje. Je to hezky vidět v poslední době na Slovensku s nákupem CTček, je to vidět i v České republice a tak podobně. Proto si myslím, že sankcionovat
firmy, které mají majitelé v offshoreových destinacích a které jsou anonymní a nemají transparentní strukturu, by se neměly hlásit o veřejné peníze. Ty sankce samozřejmě můžou probíhat i jinak, nejenom tak, že ty firmy se nebudou moct nějak hlásit do veřejných trhů. Myslím si, že ten mezinárodní tlak mezinárodního společenství, aby ztransparentnili to, co ví, by měl posílit. Je tady ještě důležité zmínit, že nejenom klasické exotické destinace v Karibiku jsou offshory. Offshoreové destinace mají i Spojené státy americké za velkou offshoreovou destinaci, nebo super anonymizační stupeň tady v těch schématech, když jsme považována Kanada a podobně. Proto si myslím, že veřejný pak na to, na transparentní struktury a na to, aby aspoň někdo v tom řetězci věděl, kdo je reálný vlastník a firmy, je jasně vyhodný. Děkuji, pane Holcová. A nyní bych dala prostor panu Petru Malou. Takže dobrý den, dámy a pánové, já jsem samozřejmě ostře proti zavádění sankcí vůči nevyhnutelnému, který bude samozřejmě celá řada, myslím, že nám tady i naše předřečnice v zásadě řekla, že zavádění sankcí je řešení problémů, které tady mám vyskupila, takže už nám nahrála první argument. Nicméně, můj argument, který je neobvyklý před mluvčí, je ten, že vlastně moc nevím, co ten daňový ráj je. Protože daňový ráj je jakási vágní definice podle různých kritérií OECD, má jakousi vlastní kritérium, vlastní definici, různé ekonomické učitelci mají vlastní definici, dnes když se podíváme na seznam daňových rájů v OECD, tak to zase není nikdo, takže možná vlastně daňové ráje vůbec neexistují. Takže se tady bavíme o zemích, které neexistují. Ale zase podle jiných kritérií teda určitě ano. Takže pokud si vezmeme daňový ráj jako zemí, která má významně nižší míru zdanění a jak si brání se nějaké spolupráci s jinými daňovými jurisdikcemi, tak ty argumenty samozřejmě jsou následující. Daňová konkurence, kterou ty daňové ráje zavádí, tak samozřejmě nemůže nikdy škodit ani vyspělým státům. Ten důvod je takový, že omezují to vlastně jakési nesmyslné rozhodování vlád, které uvalují obrovské daně, snaží se přerozdělovat nějaké námi těžce vydělané finanční prostředky, které už z definice samozřejmě víme, že si od nich rozhoduje mnohem lépe ten, který si je vytvořil a vybudoval a vydělal, než nějaký ministr Babiš, který nám potom jako doporučuje, se to skončí, že by nic děje nebo nikoliv. Čili rozhodně ty daňové ráje jsou o tom, že vytváří poměrně zdravý tlak na to, abychom zabránili nějakým způsobem daňovým zátěžím našich zemí. Tady před kolegyně řekla, tak samozřejmě jakýsi laik se možná představí pokojem daňový ráj, nějaký bezejmený ostrovek v Karibiku, kde kotví ty velké jachty a žijí tam ti zločinci, kteří teda žijí z bíleho masa, drog a rybí prostituce. Ale jak je správně bylo řečeno, tak daňovými ráji jsou samozřejmě i určité jurisdikce v USA, ve Švýcarsku, ve Velké Británii. Já si je to úplně nedovedu představit, jak by Česká republika zaváděla sankce vůči Spojeným státům. A myslím, že Spojené státy by dvakrát nespaly hrůzou, kdyby Česká republika se rozhodla zavést nějakou ekonomickou sankci proti Spojeným státům. Další argument, který mi jaksi brání souhlasit s tou tezí, je to, že se podle mého mínění zaměňuje vlastně příčina za důsledek. Když ty daňové ráje nejsou příčinou problémů, ale jsou jakýmsi jejich logickým důsledkem. Protože příčina je tam, kde instituce a občané nechtějí odvádět značnou část těch finančních prostředků. Což bývá často v těch vyspělých státech, které samozřejmě zase hrabají na jejich soukromý majetek, znevýhodňují je a podobně. A hlavně ty daňové ráje samozřejmě nejsou jenom o tom, že se tam skrývají ty nelegálně vydělané finanční prostředky. Tam asi se všichni zhodneme na tom, že nikdo jako souhlasí s tím, aby se legalizovali výnosy z trestné činnosti. Ale to, co se tam jako vyzdvihuje v takových daňových rájích, jako je třeba Nizozemí nebo jako je Lucembursko, tak je hlavně velmi kvalitní legislativní prostředí, které ochraňuje investice těch jednotlivých investorů, dále právě jakýsi záruka anonymity, víme, jak to v České republice funguje, že sotva
fakt soused přijede s větším autem, tak nevím, co ale jsem se zavěděl, že to je docela logické, že se ne tím úspěšní z poctivě udělaných peněz snaží samozřejmě zůstat anonymní. Další důvod samozřejmě, který jsem tam našel, tak je, a který byste tady měl asi diskutovat, je vůbec o tom, jakou mají ty vyspělé stavy, které se vypadá, vybírají daňovou morálu, které vlastně působí, proč vůbec nechtějí občané daně platit. Třeba taková teze k zamýšlení na ekonomické správní fakultě se dělají nějaké experimenty, které zkoumají ochotu našich obyvatel platit daně, a ukazuje se velmi zajímavý výsledek, že stačí nějakou povinnou platbu na zvaní než daní. A pokud tam platit prostě. Čili pořád platíme, ale si myslíme, že neplatíme daně a už je to něčem jiné, takže už bychom měli jak si řešit tento problém. Tak bychom měli řešit možná problém, jak je s daněmi v České republice nakládá. Ví vůbec průměrný občan, kde ty daně končí, co se to je všechno financováno, samozřejmě v investigativních reportážích se často objevuje informace, že jsou předražené různé veřejné zakázky a povyšovač a tým zdá podobně, ale uvědomuje si český daňový poplatník to, že řada těch daní, které se tady uberou, reálně by měly skončit v nějakých rozumných projektech, jako je školství, zdravotnictví a tak dále, že by se stát snažit opravdu spíš jako nesančně, ale motivačně podpořit Mohl jste možný si větu, ale dobře, děkuji za vám takovou větu. Nyní po zbořednickému kultu Ondřej Kopečného. Dobrý večer i ode mě. Samozřejmě je otázka, co si pod tím, pod těmi sankcemi představíme. Koho sankcionovat a jak sankcionovat. Ale k tomu se dostaneme později v té diskuzi. S tím mám naprosto souhlasím je, že daňové ráje jsou prostě velký problém a je potřeba zvyšovat tlak na ty země, které v podstatě umožňují převádění zisku nebo skrývání zisku ve svých jurisdikcích. Já bych se v tom příspěvku chtěl zaměřit právě na ty argumenty, proč jsou daňové ráje problém. Ten první tady zazněl už několikrát. Daňové ráje pomáhají skrývat obrovské sumy peněz, které mohou často pocházet z trestné činnosti. Z korupce, z organizovaného zločinu, z různých daňových podvodů mohou přispívat k financování terorismu, to je taková ta bezpečnostní dimenze, o které se třeba hodně hovoří v souvislosti teď na úrovni Evropské unie. To druhé, co pomáhají ročně daňové ráje napomáhají, je, že vlastně umožňují převádění zisku ze zemí, kde jsou tvořeny, například z České republiky, do jurisdikcí, kde nevznikly, ale jsou tam deklarovány k tomu účelu zdanění, ale oni tam v podstatě zdaněny nejsou. Takže vlastně působí, motivují většinou velké mezinárodní společnosti k tomu, aby v podstatě převáděly své zisky ze zemí, kde je tvoří do zemí, kde je vlastně nebudou muset danit. Jenom pro představu, podle odhadů v daňových rájích nebo také v offshorech je zhruba 18 bilionů dolarů. Tyto peníze by mohly na policii generovat asi 150 miliard dolarů ročně. To je ta ztráta. Nicméně ta druhá část, to znamená ta ztráta, která souvisí s tím přesouváním zisku, tak tam jsou zase různé odhady, třeba OECD hovoří o 100 až 240 miliardách, Mezinárodní měnový fond hovoří až o 700 miliardách dolarů, které přicházejí vlády ve svých rozpočet tím, že vlastně ty daně nebo ty zisky zmizí před tím, než jsou schopny je zdanit. Ale já bych řekl, že nejde právě jenom o peníze, jenom o to, co potom chybí třeba ve veřejných rozpočtech, i když to je častokrát ten první argument. Ale to, že v podstatě tady existuje prostředí, které umožňuje, že někteří ty daně mohou obcházet, mohou optimalizovat, tak znamená tlak na zvyšování třeba jiných daní, nepřímých daní, DPH. Znamená to větší zátěž pro ty, kteří nemohou optimalizovat, kteří se nemohou zvolit, kde budou danit, kam přesunou své zisky. To znamená, je to větší tlak pro zaměstnance, ale taky pro střední a malé podniky z České republiky, které prostě nemají nějakou offshore firmu, kam mohou vyvést
své zisky. Přispívá to ke zkreslení ekonomických dat. Třeba si představte, že Lucembursko nebo ty Bahamy patří k největším investorům v zemích jako je Čína nebo Spojené státy. To prostě nedává smysl. Ty investice s těmito zeměmi pouze prodlouvají. A co myslím, že nejzávažnější je, že vlastně daňové ráje přispívají k tomu, že tady máme pravidla, která platí různě. Přispívají k pocitu lidí, že ti bohatí a mocní se dokážou těm pravidlům vyhnout. Podrývají v podstatě důvěru v to, že ty naše instituce fungují správně a podrývají vlastně i tu naši morálku nějakým způsobem platit daně, protože si řeknu, ty velcí neplatí, no tak co bych platil já jako obyčejný člověk, tak taky to trošičku někde pošumí. A myslím si, že to je ten nejzásadnější problém, nad kterým by v podstatě i politici měli možná se zamyslet víc, než mohou pouze nad těmi ztrátami, které potom chybí třeba v těch veřejných rozpočtech. Tady bych skončil. Děkuji za příspěvek. Poslední úvodní příspěvek bude pan Jan Skopeček. Děkuji pěkně za slovo, za pozvání, možná jsem přijel za vámi do Brna. Asi v Brně stojí za to říct, že nejsem Pražák, ale pocházím ze středních Čech. To je jenom začátek. Já samozřejmě musím říct, my jsme si trošku dělali legraci, že představí, že ne všichni jsme úplně striktně si myslíme tu pozici, kterou máme hájit. Já tady řeknu, že samozřejmě, a to si skutečně myslím, že sankce nebo sankce uvalovat na daňové ráje je velký smysl. A to už z důvodu toho praktického. Já si vůbec nedovedu představit, jak kolega říkal, jak bychom ten daňový ráj definovali. Vůbec si nedovedu představit, kdo by tu sankci uvaloval, jestli by to bylo OSN, nebo jestli bude světová politická elita uvažovat nějaké světovládě, nějakému institutu, který by rozhodoval, kdo ještě má daně nízké a kdo nikoliv. V té debatě si myslím, že také musíme rozlišit to, že do daňových rájů neodchází jenom černé peníze nebo zločinecké peníze, že se tam neferou, že tam ukrývají peníze z humanitární pomoci, ale tam často utíkají podniky a podnikatelé, kteří zkrátka nechtějí nést břemeno vysokých daní, které jsou uvaleny na ně v jejich domovské zemi. Čili abychom férově o tom mohli hovořit, myslím si, že je potřeba podělit tyto dvě věci. Černé peníze, které skutečně u všelových společnostech skončit mohou, a to je nějaká mezinárodní kriminální činnost, a tomu se bezesporu má policie i na mezinárodní úrovni spolupráce policie zabývat. Nicméně řada nebo většina těch podnikatelů tam uchází proto, že daňové podmínky v jejich zemi jsou příliš drsné. Když se podíváme do ekonomické teorie, tak ta rozlišuje dva koncepty, ekonomickou daňovou harmonizaci a daňovou konkurenci. Podle mého názoru spíše než snaha odhalovat černé peníze, je zatím případným sankcionováním snaha daňově harmonizovat, protože když se podíváte na zejména vyspělé státy a růst veřejných výdajů, které v posledních letech zaznamenávají, tak je to samozřejmě snaha těch politických elit vybrat více peněz na to, aby mohli ještě více přerozdělovat. A tato snaha více přerozdělovat samozřejmě vede i k tomu, že potřebují získat u daňových poplatníků větší peníze. A protože v těch zemích, kde více přerozdělují, jsou samozřejmě i vyšší daně, tak se ty státy a konkurují jim země, které přerozdělují méně a mají menší daně, tak se samozřejmě ty státy snaží zavést daňovou harmonizaci, kterou já považuji za strašlivě nebezpečnou, protože jednak by vedla k policejnímu státu, to znamená, jestli chcete daňově harmonizovat, tak to znamená, že mezinárodní, že státy se mezi sebou musí předávat velmi citlivé informace o svých daňových subjektech a jednak by to samozřejmě vedlo k dalšímu nárůstu daňového zatížení mezinárodního prostředí. Já si myslím, že tak jako na trhu, jako v případě mobilních telefonů, tak i v případě daní je prospěšná konkurence, protože vede státy k tomu, aby nezvyšovaly daňové břemeno na nějakou únosnou míru a vede k tomu, aby veřejné výdaje skutečně používaly efektivně. Opakem daňového ráje je podle mého názoru daňové peklo, které by přišlo právě, pokud bychom harmonizovali daně a v rámci Evropské unie tato tendence existuje, můžeme vidět například u snahy harmonizovat daňový základ daně z příjmu právnických osob. Já si myslím, že úkolem není sankcionovat daňové ráje, ale spíše vylepšit daňové systémy
u nás nebo v evropských zemích. Uvědomte si, že v České republice, když se dva pak dělá takové srovnání, český daňový systém v tom srovnání vychází jako 160. ze 186 sledovaných zemí, co se týče složitosti našeho daňového systému. Když porovnáme 1993, tak zákon o dani z příjmu měl 12 000 slov, v roce 2015 už měl 80 000 slov. Čili to, že z českého prostředí odchází podnikatele do daňových rájů, častý z České republiky do jiných zemí, není způsobem tím, že by tam chtěli brát špinavé peníze, ale protože tam je daleko stabilnější daňové prostředí a jednodušší a nižší daně. Jinak, jak říkám, správní politik by samozřejmě neměl motivovat podnikatele, aby odcházeli daně do nějakého jiného státu, měl by je motivovat tomu, aby daně tady. Jedna ta cesta je zjednodušovat daňový systém a druhá z těch věcí a s tím se zhodnu s kolegyní je třeba nějaká otázka, zda podnik, který tady nezdaňuje, má mít nárok na to účastnit se například veřejné zakázky a čerpat veřejné peníze. To je asi tak maximum, co bych já dokázal pochopit v boji proti únikům nebo proti odchodu podnikatelů někam jinam, ale co se týče sankcí, jak říkám, není tu žádná entita, která by mohla uvolovat. Skutečně nevíme, co ten daňový ráj je. A podle mého názoru ta pravá příčina nebo ta podstata té diskuze je o tom, že státy, které mají vysoké daně, je chtějí mít ještě vyšší a nechtějí připustit konkurenci ze strany států, které se chovají ke svým daňovým poplatníkům daleko příjemně. Děkuji za příspěvek. Máme nyní před sebou výsledky prvního hlasování před naší debatou. Pro zavedení sankcí, tedy ano, hlasovalo 35% z vás, 16% hlasovalo, že neví, a ne 53%, to znamená, že zatím převažuje vaše názorové klonění se k našim řečníkům proti tezi, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Já bych zahájila teď moderovanou část panelové debaty. Chtěla bych se zeptat nejprve pro vyjasnění strany nesouhlasné, asi pana Paulucha. V angličtině existují dva pojmy, text avoidance, tedy vyhnutí se placení daně, a text action, tedy daňový únik. Pro lajka to může znít jako prakticky totéž, tak jestli byste mohli nějak krátce vysvětlit, v čem je ten rozdíl, abychom měli tedy jednoduše to první je legální, druhé nelegální. První je vlastně využívání určitých nejasností a slabě právních předpisů pro optimalizaci daňové zátěže, druhé je prostě porušení právního předpisu, takže se dostává bez legalizace. Děkuji na naši souhlasnou stranu. Souhlasíte vy s tímto rozdělením, nebo je podle vás nějak chybné nebo děravé? nebo spíš využívání na hranici, maximální hranici možného
nějaké díry v těch pravidlech a v podstatě snaha vyhnout se, protože já vnímám daně jako něco, co je příspěvek na fungování té společnosti, kde třeba podniká, používám infrastrukturu, používám soudnictví, používám prostě celý aparát pro to, abych mohl se zemi podnikat. A vlastně daně jsou nějaký příspěvek na to, aby to tak mohlo fungovat dál. V okamžiku, kdy se vyhýbám těm daním a platím je někdo daňové ráji, tak si myslím, že se to mi stává černý pasažér a možná to není legální, ale z mého pohledu je to minimálně otázka k zamišlení, které jsou etiky nebo rámy, které se dá společnost. Přišlíci na souhlasné straně, vnímáte to tedy taky tak, že se znělo tady to, že vlastně země se snaží harmonizovat daně, že to není vhodné. Vnímáte tedy to, že je opravdu dán nějaký příspěvek do systému v rámci těch ekonomických vlastně teorií o toho ekonomickému? Tak pokud nejsme kapitalisté, pokud asi nikdo nejsme, tak jsme ochotní daně jako fenomén na připustit. Pokud se společnost shodovala na tom, že zkrátka potřebuje pro své přežití a pro své existenci instituce, jako je policie, soudy, potřebuje nějakou výšší ochranu před sousedy. Dneska to zní trošičku nadneseně, ale i tak nebezpečnostní situace samozřejmě, nebo bezpečnost není zadarmo, tak samozřejmě s daněmi bude stupnosti i na liberální ekonomii. Nicméně, když si uvědomíte, když se podíváte na tu historii, zejména v posledních desetiletích a možná i století, tak zjistíte, že ten stát skutečně začíná prorůstat do oblastí a financovat statky, které nikdy ani pánem směs, který definoval prvně daňové kámeny a to, na co by skutečně daně měly jít a nechom centrální hlediska zkrátka nemůže akceptovat, že dnes ten stát zasahuje a financuje věci, které by měly zůstat soukromému trhu a který by měl produkovat soukromý trh. Čili daně samozřejmě ano, ale podle mého názoru dnes jsou ty daně příliš vysoké a nestačí se samozřejmě dívat jenom na příjmovou stranu těch veřejných rozpočtů, ale i na výdajovou stranu rozpočtu. Když se podíváte, tak veřejné výdaje také v historii rostou. Nejvíce se samozřejmě ty zuby narostou. Největší zuby jsou v období válek, první, druhé světové války, kdy ty výdaje na zbrojení samozřejmě znamenaly velký růst celkových veřejných výdajů. Ale ani po té válce se ty veřejné výdaje nikdy nevrátily na tu původní úroveň a v těch posledních letech, zejména prostřednictvím vodnejícího sociálního státu, ty veřejné výdaje dále rostou. No a státy to nutí k tomu, to daně tak řadno stále více zvyšovat a zvyšovat, protože i to deficitní financování má své hranice. A v okamžiku, kdy tu zkrátka máme státy, které na jednu stranu mají přehopnaný sociální stát a preferují vysoké daně, když to jsou předem na Evropskou unii, tak klasický příklad Francie a naopak státy, které si myslí, že ekonomický růst zajistí spíše prostřednictvím nízkých daní a nechtějí demotivovat lidi, že by je přepláceli sociálníma dávkama, tak i samozřejmě preferují nižší daně a nižší veřejné výdaje. A celá ta debata podle mého názoru je o tom, jestli vyhrají v uvozovkách ty zastánci velkého státu velkého zdanění a zda prostřednictvím daňové harmonizace, která se podle mého zatím to pokusy zpívá, dospějí k tomu, že ty malé státy dohodí k tomu, aby ty daně zvýšily na takovou dnes, aby oni nebyly konkurenční. A já si myslím, že by byla strašná chyba a že je potřeba ty státy, že státu nechat suverenitu daňovou, protože každý stát, pokud mluvíme o nějakém státu a suverenitě, tak základní jeho právo je stanovovat na svém území podle svého vlastního uvážení daně. To je přece základní charakteristika státu. Kdybychom v rámci Evropské integrace o toto chtěli státy připravit, tak se podle mého názoru řídíme dostatečně bezpečí. Omlouvám se za délku. Ano, bylo to poněkud delší. Já jsem chtěla navázat někde v první třetině na to, že jste opravdu akceptoval tedy to, že daně jsou součástí toho systému. Není tedy logické, že by měly být opravdu odváděny tam, kde dojde k výdělku daného subjektu? No, ono je to trošku složitější. Ten problém vzniknul až někdy v posledních desetiletích, kdy ta globalizace ekonomiky skutečně začala odstraňovat tradiční hranice, tradiční bariéry. Kapitál je dneska absolutně mobilní, to ještě před několika
desítky let nebyl. A my se musíme buď rozhodnout, že ta globalizace a otevírání se a světový obchod má pro nás nějaké přínosy. A já jsem zastáncem toho, že svobodný obchod skutečně pro nás má přínosy. Pak se ale nemůžeme divit tomu, že vznikají národní společnosti, které dokáží užívat různých zákonů, různých daňových systémů. A nebo se tedy rozhodneme, že jako světový obchod otevírat chceme, že se chceme znovu uzavřít do světa v rámci národní hranice a příliš neobchodovat a brzdit kapitálovou fluktuaci. No a pak se můžeme bavit o tom, že si ty státy nebudou krok. Ale pokud chceme globalizaci, pokud chceme svobodný světový obchod, tak se podle mého názoru nevyhneme tomu, že ty národní korporace zkrátka využívají různý daňový prostředí. Je to standardní racionální úloha. Děkuji. Pana Holzová. Jenom krátce, mně se jako vůbec nelíbí, že offshore rovná se daně, že vlastně teď diskutujeme o offshorech a daňových rájích jenom v rovině daní, ale pojďme se chvíli bavit o kokainu, o organizovaném zločinu, o terorismu a tady o této úrovni krátní peněz, nejen krátní peněz, takže dostal drogového biznesu. Myslím si, že hrát to všechno na daně by bylo hrozně moc rozehrané, hrozně moc rovina. Najednou bychom se bavili o sociálním státu, liberalismu, kapitalismu, nevím, či o čem všem. Ale pojďme se teď bavit vyloženě, jak jsou ty offshore struktury využívány pro legalizaci výnosů z trestné činnosti, co se týká toho zrovna. Je to obrovský biznis, jeden z největších na světě, jenom jako pár příkladů na mátko. Pablo Escobar, jeden z největších narkobaronů posledních 50 let, za svoji amnestii nabídl, že ztratí zahraniční rok v Kolumbii. A ještě by mu hodně zbylo. Pojďme se bavit o tom, jak Darko Šarič, který podnikal v České republice, je v současné době stíhaný z toho, že v jeho skupině se vypnalo přes 200 milionů dolarů. A to je jenom to, o čem se ví. Přesně na tohle jsou používány offshore struktury. Já se nechci bavit o daních, já se chci bavit o tom, proč by měly být sankce, proč by měly být dány sankce, nebo se aspoň začít bavit o tom území, které to dovolují. Děkuji. Se potřebujeme dostat, já bych dala prostor Petru Valkovi, pokud bych tomu chtěl ze svého pohledu, to znamená ve vztahu o legalizaci trestné činnosti. Tak já myslím, že budu tady asi jako nebude rozporovat, že chceme chránit snad výnosy z trestné činnosti. Nicméně, dojdou racionální argumenty, tak se hraje na černoušky. Tady pak na začátku, že se využívání a ti kapitalisté by tím někde uvidí a ti kriminální živlí to ubývají do daňových a tak offshoreových společností. To ale podle mě jako dostává se trochu jiné roviny, než asi tady mikrofon se hrá. Stále se upíná nějaká technická. Jsme se dostáváme do té mé teze, jestli nezaměňujeme příčinu na důsledek. A jestli náhodou nechceme řešit něco, co nevyřeší ten hlavní problém. Ten hlavní problém není to, že ty první zkouší na jivé dráhy. Hlavní problém je to, že v některých státech se ta kriminální činnost prostě neprodlužuje. A jestliže nemá ten daný stát jakoby kompetenci k tomu, aby řešil ten hlavní problém, který vyřeší ten důsledek, což znamená přesun těch výnosů trestné činnosti do daňového ráje, tak nemá smysl tady cokoliv dalšího řešit. Protože pokud zrušíme jeden daný ráj, jako sankci, tak on se objeví jiný daný ráj. Nebo prostě ty kriminální živlí najdou úplně jinou cestičku, jak to zorganizovat. A neřešíme prostě problém. Řešíme důsledek úplně jinak. Ano. V krátkosti, tak jako na bankovním účtu můžu, který se otevřeme v České spořitelně, můžu skončit peníze člověka, který si vydělal standardně, a samozřejmě může vložit peníze člověk, který je před pěti minutami ubral. Tak jako kuchyňský muž může sloužit na řezání masa, udělání večeře, tak může sloužit i zabití manželky nebo manžela. Chci tím říct jednu věc, to jako daňový ráj nemůže za to, nebo daňový systém nemůže za to, že ve světě pobíhají kriminálníci a obchodují s drogami. To zase si nedělejme iluze, že ty daňové ráje jsou plné 90% pouze penězi zločinců. Tam já ty odhady neznám, ale trochu musím tvrdit, že těchto nelegálních peněz je tam daleko
menší procento než standardních počítatelů, protože tam zkrátka odcházejí proto, protože lidi platí vysoké daně. Ale se to jako dává promítko mezi jako, daňovým systémem, který nabízí offshore společnosti a nízké zdanění, dává k tomu rovníku, že to je automaticky jakoby zločin, terorismus a tamtí černouškové je podle mě lapsus. Zkrátka někdo to samozřejmě může zneužít, ale musíme se bavit o tom, jak zamezit obchodování s lidmi, jak zamezit obchodování s drogami. Na tom se určitě zhodneme, ale určitě kvůli tomu nemůžeme daňové ráje. Když zrušíme daňové ráje, tak věřte tomu, že obchod s drogami a obchod s lidmi a tak dále. Prostor pro Michala Konečného, padlo tady nějaký odhad na to, kolik vlastně, kolik procent třeba jako z velkou část by mohl tvořit ten nelegální obchod, tak máte taková čísla k dispozici? 35%. To je poměrně konkrétní. Je situace, že bude se moje firma ucházet nějakou veřejnou zakázku,
hlasu, což znamená, bude se ucházet o peníze, které uchází z našich všechny, tak v ten okamžik souhlasím s tezí, že bych měl odhalit svou anonymitu a říct, já jsem tady Petr Hloch a prostě soutěžím férově o peníze daněných poplatníků. Ale to už je prostě to, aby se ten stát nastavil. Ale anonymita je prostě základní parametr podnikání, který si myslím, že je pracovat. Děkuji. Vzhledem k tomu, že máme menší prostor, než jsme předpokládali, protože jeden z řečníků potřebuje odjet poněkud dříve, tak nechme tohle téma otevřené. Myslím si, že se obě strany k němu vyjádřili. Já bych teď položila otázku straně souhlasné. Zaznělo tady, že ty důvody opravdu mohou být i jiné, než jenom tady touha páchat nějakou kriminální činnost. Lidé opravdu třeba vyvádějí své daně také z důvodu ukrývání majetku před konkurenty nebo rodinou a tak dále. Je to podle vás v případě nějakých komplikovaných stavů, což se samozřejmě stává, je to podle vás akceptovatelné? A pokud ano, jak by tedy měly být ty sankce nastaveny tak, aby tyto důvody byly odlišitelné? Já začnu takovou svojí tezí. Já si myslím, že v České republice ta teze, aby sousedi nezáviděli, úplně neplatí. Protože když vy přijedete velkým novým autem a budete se tvářit, že jste chudí a nemáte žádnou peníze a žádnou firmu, co vydělává, tak to je proti sobě. Myslím si, že mnohem víc tahle teze, aby někdo mě nezáviděl, platí u nějakých jako hollywoodských celebrit a tak podobně. Neplatí to ale v Česku, kde naopak si myslím, že miliardáři rádi předberou, že na to mají, zejména ti lidovější. Já znám osobně jenom dva české miliardáře, kteří jezdí opravdu ve fáby a nedávají najevo, že mají hodně peněz, protože jim to rozdělo. Ale vlastně jako tady to šermování tezí, aby sousedi nezáviděli, jako, když to dáme na váhu oproti tunelování a vyvádění státních peněz na soukromé účty, jako proti tezi, aby sousedi nezáviděli, tak je mě dost zřejmé z toho, že raději a budu raději, když mi sousedi budou trochu závidět, ale budeme mít transparentní finanční prostředí, zejména s okolní politikou. To znamená, že pro vás vlastně by ty důvody akceptovatelné nebyly pro zavedení těch sankcí. Že v podstatě tyto jiné důvody, které můžeme vyjádřit tedy tím, aby sousedi nezáviděli, by nebyly překážkou k tomu, aby ty sankce zavedeny. S tím souhlasím. Děkuji, Michal Kopečný. Já jako souhlasím s tím, že pokud člověk dodrží veškerá pravidla, tak ať si přesouvá peníze, kam chce, ale myslím si, že častokrát při tom přesouvání právě ta pravidla obchází. Takže to je pro mě ten problém. A u těch jednotlivců je to obtížnější posoudit. U těch firm je to pro mě otázka jako reálné ekonomické aktivity. Prostě v okamžiku, kdy je to konkrétní příklad z aféry LuxLeaks, kdy pobočka v Lucembursku jedné firmy, nebo McDonald's, prostě nebudu to obcházet, 17 lidí generovalo za 4 roky asi obrat ve výši 3,7 miliardy eur. 17 lidí neprodali ani jeden hamburger. A Lucembursku říkám, že to je obrat, ne, to je zisk, ale z toho zaplatili 16 milionů eur na daní, z těch 3,7 miliardy. Ten zisk byl asi nic nižší. Tak prostě si myslím, že tam něco nehraje. Buď to jsou naprosto úžasně výkonní zaměstnanci, neuvěřitelně kreativní a schopní, anebo prostě ta struktura účelově shromažďuje zisky, které vznikly někde jinde. To je pro mě ten problematický bod, když hovoříme o tom přesouvání zisku, kde já tohle to považuji za neakceptovatelné, byť je to třeba i možné právě díky těm různým skulinám a dírám mezinárodní daní. Děkuji. Otázka pro souhlasnou stranu. Zazněly tady ty základní argumenty, to znamená, že daně nějaký náklad pro podnikatele, že podnikatele v mezinárodním měřítku potřebují ty konkurenční výhody a že také země mohou si v tomto konkurovat. Moje otázka ale je, může a případně pokud ano, tak jak firma, která třeba
podniká v českém prostředí, může i schopná konkurovat firmě, která bývá tedy, řekněme, platí, neplatí daně v daňovém ráji. Je to opravdu možné, protože ty částky mohou být poměrně vysoké. Znáte vy nějaké příklady část konkrétních oborů, kde to funguje, kde opravdu to je? Já si myslím, že musíme si uvědomit, v České republice, když se tady projdeme po ulici, tak tady uvidíme spoustu obchůdků, spoustu firem. A já bych si řekl, že všichni z nich budou danit v České republice. Zase z toho nedělíme úplně super téma těch českých podnikatelů, kteří odchází do daňových rájů. A v žádném případě to nejčastěji nejsou žádné exotické ostrovy, ale pokud se nemýlím, když taky máte podnikatele, kteří opraví, nejčastěji odchází čeští podnikatelé do Nizozemska, protože tam je ani ne, ani tam nejsou o tolik vyšší daně, jako je tam stabilnější daňové prostředí, znamená, že se zákony rychle nemění. Takže zase z toho nedělíme jako super téma, že bychom čelili nějaké, nějaké masové migraci, to je dneska moderní téma, masové migraci daňových poplatníků do daňových rájů. Ono také založit si offshoreovou společnost není úplně levná záležitost a samozřejmě se to vyplatí jenom určité části podnikatelů. Čili Česká republika by se samozřejmě měla snažit o to, aby firmy konkurenční byly, ale myslím si, že je dost práce na samotné České republice, aby se nestávalo to, co jsem tady jmenoval, že z roku 1993 do roku 2015 roste počet služení zákonů o daní z příjmu 12 tisíc na 80 tisíc. To ty české podnikatele pálí mnohem více a to, kdybychom dokázali zajistit, tak je to pro ně daleko větší přínos, co se týče konkurenceschopnosti, než tu řešit daňové ráje, které využívá prostě malé promile podnikatelů. Čili český podnikatel samozřejmě konkurenceschopní jsou a vidíme to dnes a ne. To malé procento je přes 13 000 firm podle posledních čísel, ale když jsme se na to dívali z toho úhlu pohledu, tedy malí a střední podnikatelé versus ty velké firmy a jak vlastně v vozovkách oni k tomu přijdou. No ale jako tak zase si řekněme malí a střední podnikatelé versus nadnárodní společnosti. Podívejte se, kolik ze státního rozpočtu jde na přímých dotacích nad národním společnostem, které to potřebují daleko méně než malí a střední podnikatele. Zase vrátíme se na území České republiky, když se podíváme, kolik získává na státních dotacích Agrofert, a musí to být jenom Agrofert, ale řada velkých nadnárodních společností. A kdo to platí? Samozřejmě to platí ti drobní a malí podnikatele, kteří nedokážou vytvořit takový lobbying na svoji vládu, jak to dokáží, jaký lobbying dokážou vynaložit ty velké nadnárodní korporace. Když se podíváme na problematiku daňových pobídek, tak český stát dotuje pracovní místa velmi bohatým zahraničním firmám a český podnikatel samozřejmě musí platit standardní daně. Čili já myslím, že je spousta úkolů na úrovni České republiky, co se týče zvýšit konkurenceschopnost malých a středních podnikatelů. A že jim sám český stát, nikoli daňové ráje, ale se česká vláda docela míchá díku dozadu, že v okamžiku, kdy oni musí platit daně, tak jiným prostřednictvím investičních pobídek, těm velkým a bohatým, a se tu dotují pracovní místa a vytvářejí daňové prázdniny. Prostor pro protistranu a právě já bych k tomu dodal dostávání dotace od české vlády a ještě odchází do daňových rájů, protože tam přesouvají zisky. Takže právě o tom to je. No, já myslím si, že otázka, jak se využívají daně, jestli efektivně, kolik jich máme platit, to je všechno jakoby, dobrá debata, ale jiná. No. Já tady ten hlavní argument je o tom, že právě vůči těm středním a malým podnikatelům tady v České republice je to nefér, když právě ty velké společnosti si prostě můžou říct, nebudeme tady platit jako 19%, ale my prostě přesuneme část těch našich zisků v rámci naší vnitrofirmní struktury do Lucemburska nebo dál, na Bahamě nebo do Irska. A prostě ty zisky bytě tady vlastně tvoříme, tak je tady nezdaníme. A to znamená, že všichni ostatní nesou vyšší daňové břemeno, včetně těch středních a malých podnikatelů. Takže já právě tohle bych viděl, ano, ještě ke všemu ty velké firmy jako Agrofert mohou dostávat dotace. A ještě teda po Agrofertu se nikde nic neprojevilo, že to někde jako agresivně optimalizoval. Ale ještě jakoby odcházejí a přesouvají ty zisky, protože to třeba kombinují s nějakými daňovými pobídkami, těmi daňovými prázdnými někde jinde. Takže to si myslím, že teď jako pan Skopeček spíš jako by nahrál.
pro ten argument, protože jakoby ty daňové ráje prostě přispívají k tomu, že čeští drobní střední podnikatelé jsou na tom hůř než ty velké nadnárodní korporace. Prosím jenom velmi krátce. To jsem fakt neřekl, protože ty daňové ráje, ty české malé a střední podnikatele chrání od toho, aby ten stát, který a vlády, který mají tendenci zvyšovat daně, protože chtějí více přerozdělovat, tak aby ty daňové ráje aspoň trochu brzdily ty národní politické reprezentace, aby si nedovedli, aby nezvyšovali daně do té míry, že by jim odcházelo do těch daňových rájů ještě více podnikatelů. Že ty daňové ráje naopak plní jakousi preventivní funkci pro ty malé a střední podnikatele, který si navíc neumí nebo nejsou dostatečně silní na to, aby si vymohli dotace, tak ty daňové ráje chrání před tím, aby ty vlády zvyšovaly daně na míru, která existuje dneska. Přesně naopak. Poprosím Petra Volkova krátce. Abych byl ještě velmi opatrný s argumenty, že dneska je to úplně jasné, jako by se ty peníze vydělají. Že v rámci těch národní společnosti, prostě, když se podíváte na jednoduchý internetový biznis, tak to je prostě dneska celý svět, že? A jako je to fakt tak, že když mám centrálu v České republice, ale prodávám přes web v USA, to prachy mi přitečou v USA, aby se nevydělal v České republice. Se bavit o tom, jestli ten globální svět už není tak jednoduchý, jak se nám tady proti strana snaží předestřít na všecko. Tak je to tak jednoduché? Já ještě zareaguju, ale ještě předtím bych chtěl říct, jak ty daňové ráje chrání před vyšování daní. Jako když se vemu korporátní korporátní daně, tak se tady neustále snižuje za posledních 25 let z nějakých 50% 19, takže já tady nevidím, jako, kde se tady zvyšují daně, zvlášť jako právnických osob. A za druhý ještě jeden argument, jako je složená daňová kvóta. V podstatě České republiky víceméně v posledních letech nastává jako stejné úrovni, co pro 34% či HDP. Takže jako by ani tam by se nezdálo, že prostě tady narůstá daňové zatížení. To je jenom, jako, že prostě z těch statistik to nevyplývá, že by tady třeba konkrétně Česká republika jako zvyšovala daně a jenom ty daně vyrájí, že je na vzdě. A podobně, když se podíváme na statistiky v rámci OECD, jak jsou to prostě všechny ostatní země. No. A teď jako já souhlasím s tím, že ano, pan Skopeček, jak se to tady říkali, globalizovaná ekonomika prostě vytváří nové prostředí, ve kterém já si myslím, že vlády ztrácí v tom souboru, nejsou schopné, kdyby to měl zjednodušit, dohodit ty zisky a zdanit je. Protože přesně ty finance jsou globální, přesouvají se velmi snadno z místa na místo, když to ta pravomoc těch vlád končí na hranicích. A častokrát ty zisky prostě utečou dřív, než je ta vláda jakoby zdaní. A přesně jako digitální ekonomika a Facebook, Google, To jsou vlastně ty otázky, kterými se myslím dnes zabývají experti v rámci OECD, říkají, jak vlastně tenhle ten typ ekonomiky zdanit. Ten případ, když si zadáváte reklamu na Facebooku, tak se podívejte, komu ty peníze posíláte. Posíláte do Irska. A to, jako, to je prostě to je spíš jako otázka, jak přesně v dnešní době tyhle ty příjmy vlastně zdaňovat. Jestli ten systém daňový, tak jak je nastavený podle těch principů, residency, source country a tak dále, jestli vlastně jako dneska je funkční pro tenhle ten typ biznesu. Protože veškerý objem peněz z reklamy, který Facebook prostě vytvoří na trhu v České republice, tak končí v Irsku. A já bych byl ještě ochoten jako přistoupit na to, že ano, tohle to je prostě realita globalizované ekonomiky, ale kdyby ty tržby z toho českého trhu v tom Irsku byly zdaněny, ale oni nejsou, protože jsou vyvedeny na Bahamy a tam prostě nejsou zdaněny. Takže to mně pak přijde vlastně absurdní, že ty příjmy Facebooku nejsou zdaněny vůbec nikde. A tohle to si myslím, že prostě z principu je špatně. Děkuji. Nás samozřejmě tlačí čas, takže já bych chtěla posunout k tomu, co tady znělo jako v podstatě otázka ze strany nesouhlasné na stranu souhlasnou. Zaznělo tady, že sankce jsou nesmysl, protože jak by to vlastně mělo probíhat. Takže otázka zní tedy, jak podle vás by mělo být to nastavení, jak by to mělo být vlastně tak, aby to mohlo fungovat, protože je to opravdu poměrně komplikované v našem globalizovaném světě. Těžká otázka, ale zkuste ji nějak uhodit. Já to řeknu svým laickým ekonomickým názorem. Já si myslím, že nikdo na světě
by vždycky měl být schopný dopátrat, kdo je reálným majitelem těch firm, kdo reálně profituje na těch firmách. Tady to není a proto si myslím, že ty sankce jsou důležité. Jak by to mělo fungovat, je tlačit na ty země, aby aspoň někde ta informace zůstala, aby přestaly existovat akcie na doručitele, což znamená, že když tady držím ruce akcí, se majitelem firmy, když je tady předám kolegovi, je najednou majitelem firmy on. Ale je to vlastně komplexnější problém. Ale myslím si, že u odstranění tady té naprosté anonymizace by se mohlo začít. Pane, já se teď vlastně připojila k těm zemím, které ty informace budou zveřejňovat. Tak jak to hodnotí nesouhlasná strana, ten trend evidentně tady vede k transparentnosti větší, což by mohlo být vnímáno jako pozitivní v tomto směru? No, já jsem nedostal odpověď na otázku, kdo by měl být ve světě tím mezinárodním arbitrem, který by říkal, který daňový systém už ráj, aby vykolaboval ty sankce, kdo by vybíral, kdo by trestal ty státy, které by to nerespektovaly. Já skutečně si myslím, že by nějaká taková celosvětová autorita mohla existovat, považovalo by to za obrovské riziko. Já s tou transparentností mám trošičku problém v tom smyslu, že podle mého názoru tyto ty tendence povedou k jedné věci, která už podle mého názoru začala, a to je zrušení hotovosti. Podle mého názoru za pár let některé evropské státy už tomu přistupují prostřednictvím rušení bankovek dlouhou nominální hodnotou, tak tento volání proti korupční a proti skrývání peněz povede k tomu, že se zruší peníze. Jednak z důvodu toho, že to, co dneska dělají měnové centrální banky, je do té míry přesné, ty negativní úrokové sazby, které samozřejmě budou fungovat pouze jedině tedy, když člověk nebude mít možnost si vybrat peníze v hotovosti a bude nucen spolehat na finanční sektor na dobu měnových bankéřů. Čili já se té neanonymity a té transparentnosti obávám v té míry, že podle mého názoru povede ke zrušení hotovostních peněz, což já považuji za velký útok na osobní svobodu, protože v okamžiku, kdy jakákoliv vaše transakce bude pod drobnohledem státu a nebudete moci utéct si z chování a libovůle centrální bankéřů, tak já to považuji za veliký útok na vaši svobodu a myslím si, že zrovna na této fakultě by tomuto fenoménu jste měli věnovat pozornost, protože nás za pár let čeká. Otázka tedy na souhlasnou stranu. Může existovat takový mezinárodní arbitr? Nemůže. Já si nemyslím, že to je přesně o těch arbitrech, že to bude jak rozhodovat, ty jsi ten správný a ty jsi ten špatný. Já už to tady v minulosti bylo, nebylo to právě příliš účinné. Já si myslím, že prvním krokem je shodnout se na tom, co to je daňový ráj. A myslím si, že teď právě v souvislosti s různými kroky a návrhy řešení, ať už na úrovni OECD, což je vlastně nějaký globální think tank, nebo i na úrovni Evropské unie, se dostáváme k nějaké definici toho, co už je škodlivá daňová praktika a tak dále. A myslím si, že ve výsledku to prostě povede k tomu, že bude tady určitá skupina zemí, která se ocitne na určitém blacklistu v černé listině, a to bude chápáno, protože tohle to jsou státy, které nedodržují ty standardy, které jsou běžné v civilizované společnosti. A myslím si, že tohle to je takový jakoby soft nátlak na ty státy, protože to samozřejmě může mít nějaké ekonomické dopady, potřebujete zavádět sankce, ale prostě to bude znamenat, že pro investory, pro banky, tohle to bude nějaký signál, že ta země není prostě úplně spolehlivá, že třeba budou mít problémy s transakcemi do těch zemí nebo z těch zemí, že bude, jakoby budou na jejich klienty prostě bude nahlíženo nějakým způsobem, prostě, že jsou v netransparentní jurisdikci a to bude vlastně vyvolávat určité podezření. A samozřejmě jako budou jasná pravidla, jak se z té černé listiny dostat. Přijmete nějaká pravidla ohledně transparentnosti vlastnictví, ohledně transparentnosti účetnictví, už na té listině nebude. Takže takhle já si představuji, že ten sankční systém v kluzovkách jako může fungovat, že tam to možná nějakým způsobem směřuje, i když to by bylo na další jako dlouhou debatu, jestli vlastně černé listiny vůbec jako můžou fungovat, ale myslím si, že tohle to je teďka ta cesta, které se uvažuje. Ale ne tak, že jako uvalíte embargo na panu a přestane tam vyvážet cokoliv, ale
Děkuji. Já bych teď dala prostor otázce z publika nebo otázkám. Já bych se chtěl zeptat na souhlasné strany a úplně jsem z té diskuze není zřejmé, jestli považujete ty letterbox filmy, které byly zmiňovat pan Kopečný, za problém a pokud ano, tak jakým způsobem byste navrhovali to řešit? Děkuji. Já znovu prostě musím zopakovat to, co jsem říkal. Jako daně jsou prostě nějaký nástroj výběru peněz do státního rozpočtu, když se společnost jako zhodla na tom, že potřebujeme z ní něco, že chce stát uvalit nějaké daně, musí jednoznačně jako kvantifikovat pravidla, za kterých se to provede. A tyhle letterbox firmy budou pro mě problémem v okamžiku, kdy si budou šahat na peníze nás všech, čili zakrývat nějakou činnost, která povede k tomu, že prostě se sebere z těch vybraných daní, které by měly sloužit k financování primárně těch veřejných statků, silnice, dálnice, cestaví, že školství, zdravotnictví, soudnictví, jak tady bylo, tak tam s nimi já jako osobní problém. Chci se ucházet po veřejné peníze, musím jít férově do boje a říct jsem Petr Valouk, nejsem žádná hrdinní firma. V okamžiku, kdy já jako Petr Valouk dělám business, tak nevidím jediný důvod, proč bych si nemohl založit pro mě výhodnější společnost, která je legální, nikdo mi to nezakazuje a já samozřejmě jako dneska, když se podáme do práva, tak v podstatě podle nového občanského zákoníku nesu jakousi zodpovědnost za to, že se chovám s péčí řádného hospodáře. Pokud se taková nebudu, tak budu já sankcionovat. Tak v podstatě já mám za úkol třeba jako jednatel společnosti a vyhnout svému vlastníkovi takové řešení, které pro něho bude samozřejmě nejvýhodnější a nebude nelegální. To nelegální může být i taková společnost, což znamená v podstatě já se chovám čistě v mezích současných právních předpisů České republiky. Chráním soukromé investice, snažím se samozřejmě maximalizovat z ekonomického pohledu užitek a zisky, což je základní biznis a základní poučka první roční mikroekonomie. Takže v soukromé vlastnictví zdůžený to nevidím, okamžitě, když se začnu hrvat na veřejné zdroje, tam už si to bylo. Prostor pro další dotaz z publika. Máme moc času, takže nebude mnoho prostoru. Pokud není taková, pak bych měla otázku pravděpodobně poslední na souhlasnou stranu. Evropská komise teď vlastně ústy jednotlivých zemských, jednotlivých členských států bude tedy, tak jak už bylo zmíněno, konzultovat nějaký společný postup proti tady daňovým rájům, ale zaznělo tady opět, že i evropské země mají různé legislativy, že i země v Evropě nastavují různé podmínky, zaznělo tady Nizozemí nebo Velká Británie, tak není to trochu lhaní do kapsy, někdo ty výhody mít nemůže a my je mít můžeme? Náhodnou velkou mezinárodní korporaci a zkuste zjistit,
kolik daní v jednotlivých, nebo kolik jaký má pobrat zaměstnance zisky v jednotlivých členských státech Evropské unie. Zkuste to najít v jednom dokumentu. Dneska máte konsolidované účetní závěrky, to znamená třeba taková společnost Coca-Cola, dokonce má konsolidovanou závěrku pro region Euro-Afrika. Takže tam se dovíte, jak ta společnost byla úspěšná v rámci regionu Euro-Severní Afrika. Ale když byste chtěli vidět, jaký měli obrat v Polsku, v České republice, v Německu, Francii a tak dále, tak v podstatě byste museli do těch jednotlivých států, do těch databází, z některých zemí byste to nedostali, typicky z daněných rájů, byste prostě ani nevěděli, jestli tam třeba nějakou pobočku tady na firma. Takže tohle to si myslím, že je teďka vlastně ten první krok, o kterém se hodně hovoří v rámci Evropské komise a Evropské unie na úrovni rady. A já si myslím, že vlastně docela se toho děje dost, ta pravidla se posouvají dopředu. Myslím si, že vlastně je tady nějaká shoda na tom, že se musí jakoby lépe vyměňovat informace mezi těmi daňovými správami jednotlivých zemí. Ale rozhodně jako je tam velká nevole vůči jakoby tomu dalšímu kroku, aby třeba některé z těch informací byly veřejné. Tam si myslím, že to se takhle daleko se jako nepodaří dojít. Bych teď ráda vyzvala vás, abyste po druhé hlasovali a poprosila ty, kteří mají toto na starosti, aby vám dali ten prostor a nyní čas pro závěrečné příspěvky. Jako první pan Jan Skopeček. Tak já myslím, že tady zaznělo všechno. Někdo prostě preferuje konkurenci, někdo podporuje monopoly a harmonizaci a podobně. Podobně konkurence je prospěšná, informovnosti není. Každopádně bych chtěl poděkovat všem řečníkům za kontrolovanou debatu a aniž bych chtěl ovlivnit nějakým způsobem hlasování, tak já bych jsme v CEPu vydali sborník daňová konkurence, kde veškeré ty argumenty, které tady zazněly, rovněž najdete, a musím přinést poslední sborník o vývoji české ekonomiky v posledních letech, tak to tady mám jako sebrání a moc děkuji za pozvání do Brna, rád jsem sem přijel a poznám taky trošku brněcké intelektuální prostředí. Děkuji za pěknou debatu. Jako druhý pan Ondřej Kopečný. Tady nebyl úplně opájen ten argument, že by daňové ráje sloužily k tomu, drželi vlády na půzdě, že nezvyšují daně. Naopak jsem prostě přesvědčen o tom, že můžeme vidět z těch statistik, že prostě daně se v současné době nezvyšují nikde ve vyspělých zemích. Naopak můžeme vidět třeba z těch rozvojových, tomu jsme se tady moc nedostali, co to znamená, když ten stát v podstatě nedokáže vybrat dost prostředků na to, aby zajistil ne vzdělání, ne funkční zdravotnický systém, ale základní formy, jako je bezpečnost, jako je funkční třeba nějaký vymáhání práva a tak dále. A myslím si, že daňová konkurenceschopnost, já tomu argumentu rozumím, ale to, co zažíváme dnes, k čemu prostě přispívají daňové ráje, je závod lidí. Prostě v okamžiku, kdy, a vidíme to, kdy jedna země Irsko se rozhodlo prostě zavést 10% sazbu, tak na to reagovali ty ostatní. A kde to skončí? Na nule. Samozřejmě, v okamžiku, kdy budeme mít nulové daně, nebudeme mít daňové úniky, ale taky nebudeme mít řadu veřejných diskuzí. Otázka je, zda budeme mít vůbec ještě funkční stát a funkční společnost. Jinak rozhodně se přidávám k poděkování za motivovanou debatu, za zajímavé argumenty a já doufám, že vlastně se potkávám tohle tématu, ale myslím, trošku mám pocit, že se asi nikdy úplně neschodneme, ale třeba se někdy přiblížíme k těch argumentech. A já myslím, že jsem tam jako určitě zaznamenal několik argumentů a bodů, na kterých bych se s protistranou shodl. Vidím, že by už být celé 3 minuty, potřebujeme spočítat hlasy. Že sankce, uvalené daňové ráje, řeší nějaký problém, takže
tím, že kolegové si neuhájili tu tezi, o kterou šlo. Nicméně, vážně. My jsme diskutovali tady před tím, než jsme přestoupili před vás, tak jsme se asi všichni zhodli na tom, že zrovna tohle téma není jako úplně polarizační. O to není jako ano nebo ne. Takže možná jsem slyšel, že jste se tady hádali nedávno o přesunu takového nádraží, a že to bylo celkem výhodné, ale že na mých hrajích fakt není. Protože jak protistrana snesla určité argumenty, které samozřejmě vyznívají příznivě pro ty daňové ráje, tak si myslím, že my jsme snesli argumenty, které vyznívají naopak pro daňové ráje. A jenom to si v hlavě teďka se sumírovat, jako jestli ta pozitiva a negativa převažují, co teda převažuje a podle toho se zachovat. My prostě razíme tu tezi, že převažují pozitiva těch daných rájů a proto samozřejmě tady dovolíme proti té tezi. Nicméně logicky ani jeden z nás tady s panem kolegou nebude argumentovat a souhlasit s tím, že snad jsme podporovali legalizaci trestné činnosti a vybírání všechno škodů. To určitě. Prostě razíme tu tezi, že pořád daňové ráje právě mají více výhod než nevýhod a že oni sami nejsou ten problém, který se řeší. Ten problém je úplně někde jiný a měla by se řešit možná teze, jak jsem si připravoval původní vystoupení, jak jsem řekl, neměla by tedy teze spíše zní ve světle Panama 5 a zavést sankce vůči zemím, které svým systémem fungování budou ti poplatníky Turecku uvažovat o tom, že budou daňové ráje využívat. Čili, že vlastně ten problém je v těch státech, které mají jakýsi systém, který v podstatě, a teď se vyhněme těm nelegálním aktivitám, ale ty poctivé poplatníky vůbec nutí přemýšlet o tom, že musí své finance a zdroje alokovat v jiných státech, než je Česká republika. Protože máme to prostředí stabilní ochranářské soudy, máte ofenské, když se budete soudit, prostě nějaké ochranní sporu, my jsme dělali znalecké prostředí, v daňové sankci, obchodně právní sankci, který se dával 24 let, se prostě investor domáhá svých práv, když stát evidentně poškodil, a 24 let prostě není rozsouzen, přece vůbec není možné. Problém samozřejmě si musím tady pro ekologii i částečně i na víně, prostě ODS, která tady dlouhé roky vládla, který kolega argumentoval, že zachování z příjmu má strašně moc slov, paragrafů, tak proč jste svých vlád to neposekali, tak aby to bylo krásné, jednoduché a všechno se zvolilo. Děkuji za závěrečný příspěvek. Budu velmi stručná, protože musím jít na vlak. Já bych to uzavřela tím, že si myslím, že to mám samozřejmě na stanovisku, se kterým úplně nesouhlasím, ale to hraju do konce. Myslím si, že ty sankce, jak jsme viděli, nemusí být velmi brutální, o kterých jste asi uvažovali na začátku. To znamená, není potřeba všechny vlády offshoreových nebo daňových rájů postavit ke zdi a postřílet. Stačí na něm jenom mezinárodní nátlak, aby aspoň z části dodržovaly nějaké morální, právní, finanční, ekonomické principy, které by zbytku světa uspokojily. Děkuji a shledanou. Závěrečný příspěvek, děkuji také vám. Je potřeba poděkovat také programu Erasmus+, který umožnil finanční, protože jsme tady, když už tady jsme tom tématu, ano, přesně tak. A nyní, co se týče výsledků, na začátku bylo pro 35%, nyní 36%, nevím, 16%, nyní 18% a 53% z vás bylo proti tezi, nyní 45%. Rozdíl tedy ukazuje, že vítězný záporný nesouhlasný tým, předpokládám, že je to tady správně, ano, protože já to nevím, takže zvítězil nesouhlasný tým, tak jako na začátku svou tezi své stanovisko obhájen. Děkuji vám a víte, příjemné zkouškové období a prázdniny.